Já vás zdravím, dobrý den. Jmenuji se Tomáš Fellinger, jsem frekventantem komplexního psychoterapeutického výcviku zaměřeného na řešení od Daletu. Absolvoval jsem 120 hodin sebezkušenostního výcviku v Rogersovské psychoterapii a koučovacího výcviku na Vysoké škole aplikované psychologie. Psychoterapii a koučování se věnuju už 4. rokem, nicméně vzdělávání a rozvoj v této oblasti je pro mě nikdy nekončící proces. A tak se snažím seznamovat se i s dalšími technikami z jiných psychoterapeutických směrů. V duchu nařešení zaměřeného přístupu věřím tomu, že naše problémy a trápení jsou jakýmisi zámky na dveřích, které vedou ke spokojenějšímu životu. Řešení ale podle mého nespočívá v analýze zámku, ale v nalezení toho správného klíče. Není tedy nutné postihnout celou složitou strukturu zámku, ale je třeba najít klíč, který do zámku pasuje. Proto se s klienty snažím najít tento správný klíč, který by jim pomohl otevřít dveře k životu, který chtějí žít. Odborníky na svůj život jste však vy sami, proto v terapii volím rovnocenný a spolupracující přístup. Ten má vést k trvalým a udržitelným změnám ve vašem životě. Není totiž mým cílem držet vás v terapii dlouhá léta, ale dovést vás naopak k tomu, abyste mě jednoho dne nepotřebovali. Takže pokud tedy chcete odemknout ty své dveře ke spokojenosti, na nic nečekejte a rezervujte si termín setkání se mnou. Budu se na vás těšit.